Počkej, ten rejž, já jsem úplně nervózní. Ty jsi v pohodě? Já jsem v pohodě. Ale slušíme to. Ale chovej se hlavně přirozeně. Jako. Jasně. Nesmíš se mu nějak podbízet, ne, jo. Prostě. Určitě. Chovej se úplně přirozeně. Dobrý den. Dobrý právě tady, já jsem měl takový nápad. Celou noc učila ten rejž, jsem si všichni vstává. Musíte si mě ještě poslívat. Prosím, ticho. Budeme točit. A akce. Teď? Kameraman a režisér, já už jsem v tom spojení hodně dlouho, já dokonce si to neumím představit mít odtržené od sebe. Pro mě film je stejně přenos na diváka přes kameru, přes obraz. Kamera je pohyb a pro mě vlastně režie a herectví je taky pohyb. Většinou mi pan režisér řekl, co od té scény očekává, vlastně by to zahrál, jak by to chtěl on. Já jsem taková hloupá, pane. To jsem teda vždycky trošku dostala jako depku, že se mi to fakt líbí, jak to dělá a teďka, abych to jako zvládla taky. Och jo, pane šéf, víš, já jsem tak hrozně hloupá. Ten film mám vlastně natočený už dávno při čtení scénáře. A když máte natočený, tak ho máte vlastně už zahraný. To znamená, já bych chtěl tu svou představu, jak ten film já vidím, někomu ukázat, jsou to herci. Když on to ukáže rychle, já si to představu odtud sem, odtud tam a takhle, tak je to nejrychlejší a my to uděláme stejně, to uděláte potom jinak, protože každý je jiný. Jako humor je to docela pěkný, když nám to předvádí. Pomstychtivá rytmická písnička, kde jsem věděl, že bude muset být vlastně ve válce. A válka je pro mě nějaký šik, který se musí postavit do lajny a zaútočit. Zastaví se, vrátí se pro mě zkoumat. Znova šik, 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 šik. A znova. Já to dvě pěšky. Dlouhý pát. Má důvod se bát. Pan režisér pro mě je takový Copperfield, který každý den něčím překvapil. František je takový velký dítě. Skoumě totiž víc než kam. Všecko vidí dětskýma očima, což je krásný, protože točíme pohádku. Děláte to hezky, hezky to děláte, ale trochu jste to zkazili. Je dobrá nálada, je to hlavně kvůli Frantovi, protože on je kouzelný. Opravdu je to režisér, který mu člověk s láskou udělá všechno, co mu naučí. Film je předání nějaké emoce. My jsme předávali svoje veselí, svoje nadšení. Ten film má být jenom a jenom pro radost. Máte si pískat písničky, máte se hodinu a tři čtvrtě bavit, zapomenout, co se děje venku, jestli prší, nebo jestli padají kroupy.